z Modravy má další případ. Josef Strouhal, ročník 38. Neměl tady s někým problémy? Párkrát se zanadával na ty, jak tady jezdí na těch čtyřkolkách. Má zmožděný přední mozkový lelok. Někdo ho zavraždil. A jde o velké peníze. Ty sázenky, co jsme našli u Strouhala, tak jedna chybí. Brácha něco vyhrál? Co když se o ní nikdo nepřihlásí? Pak na toho vraha musíme přijít jinak. Policie Modrava. Už teraz na Vojo a v útorok v dvoch častiach za sebou o 20:30 na Markíze.